Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Váňa. Pan Jan Váňa je, a teď mě kontrolujte, sociolog, ale taky spisovatel, ale původně studoval IT, to nebyl jeho svět, a taky trošku znalec a objevitel, nebo objevitel, člověk, který poznal dumpster diving, neboli odpadkový potapěč, přeloženo, že jo. Prosím vás, to je ta knížka vaše, která vlastně je úspěšná. Vy jste ji tak ukazoval, to nedělejte. Že to lidi odpudí, musíte dělat naopak, že jako tak nenápadně, oni si to stejně zjistějí. Ale to je zajímavý příběh, že jo, vy jste začal psát, nabíl jste ten rukopis, nebo jste vydal tu... Nebo napíšte rukopis a vydal tu knižku. Jo. Jo, oni vám napsali vždycky nějaký krutý hodnocení, že jo? Je to tak. No, jste dobrý, víte o toho o mě spoustu. O spoustu jsem řekl si věty zatím, ale... Ne, ale tak to je jako trošku tradiční průběh, že prostě první rukopis vám řekli, že to je hrozný, nebo oni dost ostře vám to řekli, že jo? Jo, je to tak. Vlastně jako k neučtení, konzervativní... že jsem vlastně na to, že jsem jako mladý spisovatel, tak je to jako velmi vlastně jako málo svěží a tak dále. To je zajímavé, že si dají tu péči s těma výtkama, že jo? Že napíšou, moc nás nezaujala, budeme se těšit příště. Že... No, oni většinou teda neodpojí vůbec. No. A z těch pěti nebo šesti, myslím, odpověděli dva nebo tři, takhle vlastně. Takhle, že vám a už vyšla i recenze první teda, a ta je vlastně stejná jako ty odmítavý vlastně, takže i po té, co to vyšlo, tak vlastně, což je jako na tom literárním světě pro mě fascinující, že tam vlastně... No to je show business taky takovej. Jo. No to tak je, no tak no, podívejte, Mácha taky neuspěl. No, ale nejen Mácha, kde kdo. A druhá věc je, ale vy jste za tohle dostal cenu, že jo? Jo, dostal jsem literární cenu knižního klubu. To teda je dárek pro vás. Tak děkuju pěkně, protože jsem si to vzal taky. Jsem si říkal, on se s tím bude pořád motat, až to odnese domů, no. A... Máte tam věnování? Mám, no to jste hodnej. No a ta dostala, jo, to jste hodnej, tak děkuju moc. No a vy jste pak byl v rámci Erasmu nebo čeho, v Norsku, že jo? Jo, v rámci Erasmu jsem byl. Mě zajímá to Norsko, protože vy jste tam byl docela dlouho. Rok jsem tam strávil teda, no a tam jsem jel vlastně se svým spolubydlícím Honzou Pešlem tenkrát a ten měl právě ten výborný nápad, že on tak jako do všech možných témat vždycky vrtal a přišel na ten dumpster diving. Česky poněkud jako nešťastně, mě vlastně... Když jsem viděl ten plakát, že je to ten kontejnerový potapěč. No. Takže jakoby šnorchl, brýle. Ono to tak, to je ta představa lidí, že se vyndá, nebo že to je kontejner plný vody, do kterého se někdo potopí, ale ono jde vlastně o zbytky nebo vyhozené věci z obchoďáku a tak. No a to je právě ono, protože když se řeknou zbytky, že jo, tak si člověk představí nějaké... Ano, představí nějaký, ty nedožerky. Jo, prostě okousaný. Jenomže v Norsku tenkrát teda se vyhazovalo neuvěřitelné množství jako jídla, dneska je to lepší, dělal jsem se, abych přišel trochu připraven teoreticky, tak jsem se díval, že mají nějaký program pětiletky vlastně, kterýma se snaží to vyrovnat, ale 40% jídla, myslím, plus minus se jako vyhodí. A to, co jde do těch kontejnerů, tak ještě není třeba ani prošlý, nebo jenom den. A tím, že vlastně je tam vlastně relativně chladný klima, ano. Tak v podstatě v určitých měsících tam najdete třeba stejky z argentinského býka jsme našli. Třeba 20 balení, které byly naprosto v perfektním stavu, nebyly prošlý a my jsme vlastně nakrmili třeba dvě patra na koleji takhle, že jsme to vlastně přinesli zpátky. A teď jsme to jako udělali, a teď ti chudí studenti samozřejmě. Já bych tam stál od rána. Poměli. Je to tak. Že bych si takzvaně počkal na Argentínu, no. Jo. No ale počkejte, jak byste na to přišli, že půjdete se podívat do těch kontejnerů?
No, protože už je to vlastně docela společenský fenomén. Spousta lidí to teda dělá aktivisticky. No, ale jak jste se to dozvěděli od někoho někde? Já jsem se to dozvěděl teda od toho spoluvedícího Honzy a ten se dostal k takzvané dumpster divingové mapě, kde byly vyloženě ty supermarkety. My máme taky takovou pražskou mapu. To dumpster divingu. No, dumpster divingu nebudeme říkat, budeme to potápění. Tady je, to je ona. Jo. Vidíte? A to dumpster v Praze, hele. Teda to je bohatý. No, zítra vyrážím, no. Já, a kdy půjdete, že bych se připojil? A podívejte, tady jsou ty adresy, že jo? A to ještě máme fotku, že jo? To bude na té mapě aktivní určitě. Takže si uděláte procházku na Petřín, tady to vybrabčíte všechno okolo. Jo. No a můžete si s holkou udělat piknik přímo tady u rozhledny. No a my jsme to dělali tak, že třeba když to bylo poblíž jezera, tak jsme to jako opláchli v tom jezeře a pak jsme to snědli vedle vlastně, takže to ve Vltavě tady jsou. No, ale že to je i tady. No a vy jste se to dozvěděli, že od nějaký komunity, která už to znala a... Je to tak, to je prostě síť, teď ta dumpster divingová, třeba skupina na Facebooku má 6000 jako uživatelů. Členů vlastně, což je teda za mě dost úctyhodné číslo. A vy jste teda vyrazili, to bylo... My jsme to dělali, pak z toho vznikl takový jako systém vlastně, že jsme vyráželi dvakrát týdně, vždycky... Jako na nákup vlastně. Jo, přesně, no. Vždycky to bylo v noci, tak nějak, že po desáté se vyrazilo. Ono se to jako nesmí, protože ten majetek... Pozavíráš se těch supermarketů, toho... když už to se to vyhazuje. No a to je zajímavý, ono třeba je i na oficiálních jako webech pro studenty, rady pro zahraniční studenty, je to popsaný, že je to nelegální, ale že to všichni dělají, jakoby... Jakoby takový nepřímý typ... Jak pro ty, se najíst. Jak vlastně. Se najíst, přesně. Jakože nikdo k tomu nenavádí, ale vlastně... Nemá se to, není to povolený, ale dá se nažrat. Jo, přesně. Šedá zóna prostě. No a když má člověk hlad, tak jako má hlad, ne? A seřvali nás párkrát, že jo, nějaká ochranka nebo tak, tak jdete do vedlejšího, že jo, a za týden se tam vrátíte záspu. Že nikdo jako nám nedal nikdy pokud. A je to třeba pak i tak, že říkáte, že právě třeba nejlepší maso je tamhle, nebo to... Je to přesně, jak říkáte. Jo? My jsme měli... Pro hovězí jenom tam. Byl pečivovej teda. Byl což, pečivovej. Což byl jako, to bylo pro mě neuvěřitelný. Tam bylo třeba 8 typů, že byly jako celozrný, žitný, prostě, a teď tak bagetky. To je lepší výběr, než třeba jo. Ne, jako to jsem... A bylo to tam... Jo, že to člověk vezme z toho odpadku a to není čerstvý. Z toho odpadku, jak to bylo ráno vlastně upečený, že jo? To znamená... A byl tam takovýhle výběr pečiva? Jo, a bylo, tohle bylo ještě třeba rovnou už nasypaný v té drtičce, takže my, kdybychom tam vlastně nepřišli v tom čase mezi tím, než se to vyhodí a někdy v noci to semelou ano. Do toho odpadu, tak vlastně by... A to byl vrchovatý ten kontejner těch chlebů, jestli tam mohlo být prostě půl tuny, nebo, tak to by vlastně se všechno zničilo. Zničilo. A vy jste si teda vzali pro svou potřebu a pro potřebu koleje. Jo, my jsme docela zásobovali, no. Jo. Tak jsme to nechávali v té společné... Takže kolej večer žvejkala argentinský stejky a čerstvý rohlík k tomu. Je fakt, že ty stejky, to se neurodilo vždycky, ale co bylo většinou, bylo ovoce zelenina a to byla taky velká jako variabilita. Byli... Taky jste se dívali, má to ďupku, to nechci. No, jako jo. Byly borůvky, jahody, ostružiny, melouny, banány, jakože velmi, velmi bohatý. Tuňáky, teda ty... Lososy, uzený vlastně, zatavený vlastně, takže taky jako netknutý. Ty bývaly často. To bylo jo, taká... že už se ho tam nechávali, jo. Ne, ty jsme právě brali, ty byly dobrý. A tak. Někdy, jo, a pak jsme chodívali v pátek, protože oni vyhazovali to, co by prošlo o víkendu, když bylo zavřeno. Takže to mělo ještě třeba 2 dny do té lhůty. Aha. A tam byly krabice jako plastový s dortama, které byly... Úplně vlastně jako, že na sobotní oslavu bych to vzal k babičce a teď jako si dejte. Jakože neuvěřitelná Papi. Kvalita prostě. A babička říká, Honzíku a starýho konťáku to táhne. Já jsem udělal tu chybu, že když jsem pozval rodiče, kteří tady teda sedí, tak jsem jim o tom řekl. A to byly asi jediný 4 dny, kdy jsem nemohl se stravovat z kontejneru za celý ten rok. Tak ono tam bylo dost draho v Norsku, ne? Je neuvěřitelně, no. To stipendium, teda erasmácký, si musím rýpnout trochu, tak pokrylo tak jako to ubytování. Vlastně, ubytování. No. A kafe jsem si teda kupoval. No jo. Kafe jsme nenacházeli a zbytek byla lovba. A kolik vás tak chodilo z té koleje?
Bylo taky jádro asi 5 lidí a pak se k nám přidávali. Bylo to velmi jako taky družný pro zahraniční zároveň, takže jsme tam měli jako Francouzsku. A chodilo na síry hodnotit, ne? Jo, taky měl každý měl svoje jako oblíbené destinace, jo, taky, no. Marlen, máme tady síry, pojď se na to podívat. A to zrovna jste se myslím trefil, no, Pauline, tam měla ráda, jako ty mléčný. No, a tady teda, samozřejmě v Česku jste se o to zajímal nějak, jako myslím, z hlediska toho sociologického? Jo, jako spíš teoreticky, v Brně jsem byl několikrát. V Brně je to někde vůbec? Jo, ale... Mám dojem, teda, to jsem si nedělal teda nějaký výzkum, aby se na to budou dělat sociologové, moji kolegové a tak, aby mě pak neřekli, že tady vařím z vody. To je vždycky ta výtka největší, že děláme ze sebe experty, ano. Když nic nevíme. Že... Ano, to já tady dělám denně. No. Že ta norská společnost je daleko víc založená na konzumu a že oni vlastně chtějí mít neustále to čerství, jakoby každý den, takže i když to má k tomu projití velmi jako... Teprve třeba blízko, tak to už vyhazujou. A u nás přece jenom fungují... Malinko přetahujeme. Jo, a jde to do zlevněnek třeba, že jo? A to třeba v Norsku nebo do těch potravinových bank a takových vlastně. No a prosím vás, tady ta knížka Křehkost, ten vítěznej román, jak byste ho popsal stručně? Je to o křehkosti... O křehkosti mezilidských vztahů, abych řekl, to je taková, jako, to zní trochu jako naučená formulka, ale vlastně mě k tomu motivovalo to, že jako teda sociolog se dlouhodobě zabývám tím, jak se vyznat ve světě, který je čím dál tím složitější. Poslední roky jsou toho teda jako ještě extrémnějším důkazem. A na lidi to vlastně nějakým způsobem dopadá tak jako niterně a velmi často se setkává s tím, že vlastně v diskuzích promlouvají vlastně emoce, ale my je máme tendenci zhazovat. My říkáme, to je hysterie, vy jednáte emocionálně. Ano, vlastně... emoce je tady nadávka někdy. Nebuďte emotivní. Přesně tak. Jakože emoce je druhořada jaksi projev. A obzvlášť teda vůči, že nám se to používá ta hysterie, což teda mně přijde jako velký... Velký jako faul argumentační, takže... Ale ona má kostku a to ji uklidí. Ona je z nejhoršího venku. No takže o tom. Jo, je nějaká vlastně moje snaha prozkoumat tady tu emoční rovinu toho, jak člověk prožívá tu složitost a jaký to vlastně je v tom romantickém vztahu, když musíte dělat spolu nějaký každodenní rozhodování. Že jo? Je tam nějaká scéna, kde vlastně ti hlavní hrdinové nakupují prostě v obchodu a mně to přijde jako vlastně symptomaticky. Zároveň rozumím tomu, proč ti kritici říkají, že to o ničem, protože ono to je o ničem jako v nějakém smyslu jako obsahovým, ale oni nakupují prostě ovoce a zeleninu na farmářském trhu během covidu. Že? A teď ta hlavní hrdinka má strach... Dejte si pozor, jestli to řeknete celý, jak se to nikdo nebude kupovat. Ne, to je někde jako někde zhruba na začátku. Dobrý, a že ta hlavní hrdinka má strach z té bakterie a tak balí všechno do jednotlivých sáčků, aby se to na té pokladní ničeho nedotklo a tak dále. Zatímco ten jako její partner, tak on zase nechce zatěžovat planetu, jo. Takže jí jako ty sáčky krade, bere vlastně a zdává je zpátky. Říká, neblbni, teď to prostě ty ryby to jako budou do toho vplouvat, to moři víme, jak to je v těch fotkách. A najednou vlastně z takové jako úplně banální věci vznikne konflikt těch vnitřních hodnot. A teď ty emoce v nich se začnou vařit a je to vlastně... Takže co? Takže nám jde o zdraví, jde nám vlastně o ohleduplnost vůči ostatním, nebo nám jde o planetu. A já si myslím, že to nemá řešení, že tam je nějaká ambivalence. Ale dává to nový jaksi pohledy i příležitost. Vy můžete dneska klidně říct, že víš, proč se s tebou rozcházím? Kvůli planetě. Je to ekodůvod. Jo. Protože si neeko, tak končíme. Určitě. A já ty roky jsem se díval, jak jsi to zaprasila tady. A odcházím s Jarunou, který je 19. A je čistá jako planeta bude, až budeme spolu. Jan Váňa! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi na shledanou za týden. Buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Ha.
ve spánku tváře žen. Vnímám, že to nebyl a není sen. Teď v lágru stojí zima jí zkouší z kabátu cár z duše stín. Jak přežít má, a to jí teď jsou.